Čus lidi, vítám vás u dalšího dílu stavby modelu Ford Mustang Shelby GT500 1967 od De Agostini. Vím, po delší době, ale nějak jsem se k tomu nedostal, musel jsem prostě řešit i jiné věci a musel jsem si taky od těch modelů trošku odpočinout. Minule jsme měli tu stavbu fakt velkolepou a fakt docela i těžkou a náročnou. Když jsme zase pokračovali na té karosérii, dali jsme tam několik věcí, jo, včetně i nějaký na tu kapotu a tak. No a začali jsme řešit ty světla. To znamená, že jsme tam rovnou přimontovali i tu přední masku. Dneska samozřejmě budeme pokračovat, ale dneska už budeme stavět konečně 5 čísel. Teda na to, že je to 5 čísel, tak dílků tam zase moc není, ale jsou celkem zajímavý a krásně detailní. Čeká nás čelní sklo, rám čelního skla, stěrače, horní mřížka, což je další kovový díl, jo, té karosérie, který je krásně nalakovaný tou modrou barvou a detailem těch bílejch závodních pruhů, zadní sklo, rám zadního skla a anténa. Takže těch dílků zase moc není, ale jak říkám, jsou krásně detailní. Takže to by bylo ke stavbě. Je dobře, že minule dojazdil pořadač, takže aspoň ty čísla mám kam dát a nebudou se mi nikde válet. A samozřejmě dojazdili taky časopisy, ve kterých jsou informace, zajímavosti, fotografie a ukázky vozů. Tak to by bylo k časopisům a vlastně na úvod všechno. Takže já už bych to nezdržoval a půjdeme se podívat na samotnou stavbu. Tady máme obsah číslo 91 Shelby, tak se na něj podíváme. Máme tady takhle jedinou věc, co tady máme. Je to jeden díl a je to vlastně čelní sklo. Jo, je to krásně takhle jako je plastový výlisek. Jo, je to úplně vlastně úplně ten samý materiál, jako máte skla ve dveřích. Jo. A vlastně mám tady nějaký detaily. Jo, mám tady naznačenou jako gumu. Zřejmě, jo. Ale je to jenom takový obyčejný plastový výlesek, ale jako ten detail té gumy je fakt pěkný. To si zatím dám na stranu, protože to zatím potřebovat nebudu. Protože my ještě se musíme vrátit o číslo zpátky 91, protože nám tady zbyly nějaký komponenty, když ještě vňáme kabeláž těch zadních světel. Jo. Mám tady vlastně tři druhy těch svojek, některý jsou povědomí, jo, a některý zase ne. Tak, dám si to na scénu, udělám si tady trošku prostor, protože tady zase budem potřebovat ten... Tak, dal jsem si tady podložku, ten hadřík, abych si tu karoserii navodřel a takhle vlastně si ten takhle otočím tu karoserii. Jo, doufám, že to bude vidět. Jo, takže já si to otočím, abych to měl přesně podle návodu, protože budeme začínat tady na téhle straně. Jo. Rovnou si připravíme svorky, které budeme potřebovat. Jo, já si vezmu takhle pomocí toho. Potřebujeme tady takhle jednu Ačkovou. Budeme potřebovat, jestli je to dobře vidět, tak budeme potřebovat jednu Ačkovou tu svorku. Asi nejsou vidět, tak takhle byste je viděli. Ty svorky, jo. Dvě Bčkový budu potřebovat. Na. Dva. A jednu Cčkovou. Tak. To je na tu jednu stranu.
A je to vlastně úplně jednoduchý, začínám vlastně tady u toho, tuším, že u pravýho světla. Jo, začínám tady na té straně. Měl bych to teda dát takhle do tohohle výstupku. Měl bych to sem dát takhle nějak, že si ten kabel takhle nějak nasadím takhle sem. Takhle nějak bych ho sem měl dát, takhle nějak, ten kabel. Jo, a potom bych ho vlastně měl takhle natáhnout tady. Tady takhle, jo, takhle nějak ho sem takhle natáhnout. A tady si ho nasadím. A teď si vezmu, teď se všimněte, že tady mám vlastně takovýhle dva výstupky. A na ně vlastně tady vlastně položím, jestli to bude dobře vidět, tady tu svorku Ačkovou, tu už známe z těch předních světel. A takhle jak to mám tady, tak jediný co udělám, že to tam takhle nacvaknu, když to teda půjde. Jo, výborně, tím jsem si ten kabel vlastně takhle zafixoval. No a pak to samý udělám tady takhle, že mám takhle tu. Tady další, tady natáhnu zase ten kabel, musím dát bacha, aby ten kabel byl dostatečně dlouhý. Teď si vezmu takhle tu C-čkovou, jestli to bude dobře vidět. Ona je stejná, ale kvůli tomu, že vidíte, že tady je méně prostoru, tak z toho důvodu je takhle uší. Ale ten princip nasazení je prakticky stejný. Takže to takhle tady zafixuju. No a potom vlastně bych to měl dát takhle podél tohohle dalšího výstupku. Tady takhle podél těch dveří a takhle nahoru. A teď budu potřebovat tady ty Bčkový, protože když se podíváte, tady mi to bude dobře vidět, tak tady jsou pouze jenom dva otvory, jo? Takže já vezmu takhle tady ten, tady tu Bčkovou. Takhle to sem namáčknu, tím si ho zafixuju. A vlastně takhle tady na konci, jak je tady ten prach, tak tady vlastně jsem takhle uložím tu druhou Bčkovou. A jestli se tam teda trefím, ono to není vůbec jednoduchý, ty díly jsou tak už tam jsem. Jo, trošku takhle ten kabel si trošku natáhnete, ale už to tam mám, jo, takže takhle by to mělo vypadat. No, takhle to mám připravený. No, teď si to otočíme. A měli bychom udělat vlastně tady ten... Bych to neodřel, doufám, že ne. Tak, a měl bych udělat tu samou operaci tady hned na druhé straně, jo? To by měla být, myslím, že ta levá. Vlastně udělám principiálně vlastně úplně to samý. Jo, že si takhle ten kabel takhle připravím. Jo, takhle si ho zase takhle vložím. Jo, nějak se snažím tak, aby to plus minus bylo. Jo, zase takhle to musí být podle tady té hrany. Jo, zase si tady připravím ty svorky. Začnu zase tady s tou Ačkovou. Jo, takhle ji sem dám. Zase tím písmenkem nahoru. Tak. Máme zafixováno. Jo, takhle. Teď si zase vezmu tu C-čkovou. A zase to sem tady takhle. Já se tím pokusím se tím písmenkem vlastně nahoru. Tak máme zafixováno. Teď už nám nezbývá nic jiného, než zase tady takhle. Takhle směrem nahoru zase, jo. Takhle si ten kabel takhle dát. Vezmu si zase tu druhou Bčkovou, jak jsem říkal, tady jsou takový dvě výstupky, že tady jsou dva malý otvory. A zase... Jestli se nám to teda povede, protože fakt ty díly jsou nějaký divný a je tam špatně vidět. Tak nějakým způsobem se nám to tady podařilo. A teď zase ten kabel vlastně jednoduše takhle natáhnu jenom. Jo. A zase tady mám přesně takové dva otvory, jestli to bude dobře vidět. Jo, a zase tou samou tady tou, to tam jednoduše takhle zacvaknu. Tak. No a vlastně tohle to bylo celý, takže vidíte, že mám vlastně tady ty kabely tady kompletně připravený, tady jak na téhle druhé straně, i na téhle straně to mám takhle, jestli to bude dobře vidět, tak tady to mám taky připravený. No a to byla zatím operace, takže tímhle tím
jsme vlastně dokončili pak číslo 91. Takže teď si to zase můžu dát na stěnu, protože zatím to zase potřebovat nebudem. No a teď nám nezbývá nic jiného, než se vehnout na to číslo 91. Jestli to bude dobře vidět, já se pokusím, aby to bylo dobře vidět, jo, nějakým způsobem. No a tady jediný, co nám tady zbyde, jediný, co nás tady čeká a nemine, je, že vlastně zkusíme na zkoušku umístit tady to čelní sklo. Takhle máme tady takové zhoubky a tady nám přesně do tohohle musí vlastně takhle zapadnout. Tak, to se právě teďka stalo. Jo, vidíte, že přesně nám tady zapadlo, kde má. Jo, ale jak říkám, tohle byla jediná operace tady s tím dílem, protože zatím se nic montovat nebude, jenom jsme ho tam zkušebně umístili. Takže tohle je z tohohle čísla všechno. Tak tady máme obsah číslo 92, tak se podíváme, co tady máme. Ale na první pohled vidíme, že tu máme pár další části té karosérie a jsou chromovaný. Tak se podíváme, co tady máme. Máme tady vlastně několik chromovaných dílů a největší je vlastně takhle ten samotný rám toho čelního skla, je krásně chromovaný, jo, i když je to teda jenom plastový díl, který je takhle krásně nastříkaný, ale fakt vypadá moc pěkně, fakt krásně detailní díl, jo, opravdu se poved. No a pak tady máme takhle další dva chromované díly, což jsou vlastně stěrače. Musím říct, že teda na to, že to jsou takhle malý plastový díly, tak jsou fakt opravdu krásně detailní. Hlavně jsou tady vidět, jestli to bude dobře vidět, ty části toho stěrače, naznačený ty detaily, jo, fakt jako vypadá to pěkně, vidíme tady nějaký nity na spojení, jo, tady je naznačená ta guma, jo, fakt ty krásně, ty stěrače na takovýhle měřítko, fakt ty stěrače jsou krásně detailní. Tak, jsou ty díly, ale ty stěrače si vlastně můžu uklidit, protože ty vlastně potřebovat nebudu. To je vlastně jediný díl, který potřebovat nebudu. Budu potřebovat samozřejmě jenom tady ten čelní rám. No a samozřejmě to čelní sklo. No a nějakým způsobem tady tu karosérii. Tak, doufám, že to bude dobře vidět, jo. Takže teď udělám vlastně prakticky teďka udělám to samé, co jsem dělal minule, že vlastně takhle umístím to čelní sklo zase zpátky takhle sem. Jo, aby mi tady přesně zapadlo do těch dílů. Jo, tentokrát už natrvalo, takže se musím ujistit, aby mi tady přesně sedělo plus minus, jo, že jinak by byl obrovský problém ho tam nasadit. Tak. Takže když už to mám, tak si vezmu takovéto ten rám. Když se na to podíváte, tak je to samozřejmě jednoduchý. Tady mám takovýhle výřezy, jo, na tom skle i na té karosérii. Tady mám takovýhle zoubky, kterými se mi duše takhle zapadnou. Takže napřed začnu takhle, že takhle to zasunu tady do tohohle, do těch otvojů. Je zapotřebí, aby nám to sedělo, jinak to tam nedostaneme. Jo, takže takhle dole tady nacvaknu tady ty otvoje, zase nemusím velkou silu, abych si ty zobáčky nezlomil. Jo, že takhle. A teď nějakým způsobem to takhle nacvakám tady nahoře. Ale vypadá to, že už jsem to asi zvládnu. No, je to nějaký, jako nelíbí se mi to moc, ale evidentně už jsem to tam nějakým způsobem dostal. Jo. Takže to bychom teda měli. Takže teď jsem s vypětím sil, jestli to bylo dobře vidět, tady nacvaknu to přední sklo, sice tady jsou nějaké nedokonalosti, jo, ale jsem vůbec rád, že jsem to tam vůbec dostal, když tak tady to zkusím třeba podlepit lepidlem, jo, že vezmu třeba lepidlo a tady ty části takhle zalepím lepidlem. Tohle to byla teda poslední operace, jsme s vypětí sil tady nacpali ten rám. Takže tohle je z tohohle čísla všechno.
Tak, tady máme obsah číslo 92. Tak se podíváme, co tady máme. Máme to takhle separátně klíčku zabalený, což je vlastně další kovová část té samotné karosérie, jo. Takže další krásně kovovej lakovaný díl. No a samozřejmě spojovací materiál, jak se na něj detailu podíváme, je to vlastně, oni píšou, že to je vlastně vrchní nebo horní mřížka, jo, zase krásně nalakovaná přesně barvě v té karosérii, máme tady detail těch závodních pruhů. Je to fakt krásný detail, fakt se povéd, jo, a docela teda poměrně masivní díl. No a pak tady mám samozřejmě takový spojovací materiál, jo, takže ten si můžu rovnou otevřít, ale doporučuji, když máte víc jak jeden druh šroubku, tak já doporučuji, nechte si to u toho pytlíčku. Takže to mám takhle připravený, k tomu samozřejmě první, co budu potřebovat, tak budou takhle ty stěrače, jo. A tady je to zase úplně jednoduchý, jo, když se na to podíváte, jo. Já jenom se ještě musím dopředu podívat, jaký šroubky teda budu potřebovat, abych to věděl. Jo, a měly by to být tady ty MP8, takže ty si takhle tady připravím, že ty budu potřebovat tím stěračům. No a je to zase úplně jednoduchý, když se podíváte, tak vezmu jeden ten stěrač a musím si podle návodu najít ten s písmenem R, což je tenhle, abyste to viděli, tady je, jestli to by dobře vidět, tak tady je písmeno R, jakože je pravej, a měl bych to tam umístit takhle, jo, přímo tady do tohohle, jo, tady je takovejhle výstupek, který mi přesně říká, jakým způsobem to tam zandám, takže to tam takhle umístím, jo, ono mi to jinak zapadnout nemůže, takže takhle mi to zapadne. Já si to tady takhle dám na stranu, jak je to lakování, tak to nechci poškodit, tak si to tady takhle, ono si tady připravím takhle hadříček. Jo, takže si to takhle otočím opatrně, jo. A mám tady přímo takhle otvor na show, vezmu si, jak říkám, tu jednu MP08, jo. Když teda musím říct, že teda, jak si, to bude docela problém. Ale víc to nedotáhnu, takže mám takhle namontovaný takhle ten jeden stěrač. Tady se mi takhle klepe docela. No, tak. No a teď mi nezbyde nic, než tím samým způsobem sem umístit takhle ten druhej. Jo, zase je to úplně jednoduchý, on vlastně musí směřovat směrem k tomu pravýmu, jo. Což je vidět, že to není evidentně nic jednoduchýho, protože jako držet zafixovaný a kus a člověk na to nemůže přitlačit, protože ten plast je křehkej. Takže jako nebude to nebude zase sranda to dotáhnout. Jo, že prostě že se celý hejbe a já nemám jak ho zafixovat jinak a spolíhat se na ten čep, který vidíte, že nic nedělá. Ten teda ten první, jestli ho teda ještě dotáhnu trošku. Tak. No, už je to teda o poznání lepší, takže už bychom tady ten krok mít měli. Takže já si to trošku teďka takhle zvětším, protože teď přistoupí ta složitější operace, když budeme muset tady tu sestavu umístit do té karosérie. Tak, je to zase úplně jednoduchý, vezmu tady vlastně tuhle tu sestavičku a když se tady podíváte, tak tady na konci vlastně tady té sestavy té mřížky je takováhle prohnutá část takovým výstupkem. Tady zezadu jsou takovýhle jaksi, jo, že nám to takhle tady zapadne, takhle se nám to posadí na tuhle část, co je tady takhle vyříznutá, jo. Takže já jednoduše takhle pod tu kapotu bych to takhle měl umístit, jo, srovnat, aby mi to zapadlo. A takhle jednoduše by mi to sem takhle mělo zapadnout. Což se podařilo, já teda zkusím ještě jednou, abyste to pořádně viděli. Jestli to teda vyndám, takže takhle. A takhle to sem jednoduše takhle spustím. Jo, a teď musím, aby mi to tady takhle zapadlo. Jakmile mi to takhle krásně zapadne, tak takhle by to mělo vypadat. Vidíte, že ten detail těch prů se nám tady jako spojil a hlavně nám to zaplnilo tu část a vidíte, že máme to dobře, že ty stěrače vlastně směřujou na tom čelním skle. Že takhle by to mělo vypadat. K tomu budu potřebovat, budeme zase šoubat, k tomu potřebuji ty druhý šouby, výborně jsou dva. A já si to teďka musím nějakým způsobem otočit. A
by mi to nevypadlo, takže když mám takový ten hadřík, tak já si teďka tady musím dát do místa a blížíme se k poslední operaci tohohle čísla, kdy musím tady to natevalo vlastně spojit, jo. Snad mi to teda bude držet, abych si to nepoškodil, takže takhle. A tady mám takhle dva otvory na ty dva šrouby. Ale vidím, jak je to dobře nalakovaný, takže opravdu tady s tím bude docela problém, protože nám to dobře nalakovali a ono to směřuje na ty otvory, takže já zkusím napřed tady ten jeden otvor. Jenom takhle si to dotáhnu a tady mám takhle problém, protože tady je trošku tý barvy. Ale to už jsem teďka vyřešil, že jsem to prošťouch, takže na to doporučuji šrobovákem protáhnout, že tam překáží ta barva, takže já to teďka na těch dvou místech takhle pořádně přitáhnu. Tady musíte pořádně zabrat, protože je to vlastně nosná část, aby nám to ne... Je to z kovu do kovu, jo? Takže já si vezmu druhý šroubováček. Tak tady nám to nesedí. Tak se podíváme na výsledek, snad jsme tomu neublížili. Jo. Takže se nám tady s úspěchem povedlo, taky nám to trvalo dlouho namontovat tady tu mřížku a máme tady ty krásný stěrače, takže to byla poslední operace, že jsme tady tu mřížku tady s těma stěračema namontovali k té karoserii, takže to je z tohohle čísla všechno. Tady máme obsah číslo 94, ale to zatím ještě nejsme u konce, protože jak jsem říkal v úvodu, tak čísel dneska stavíme 5 čísel, takže tohle je sice čtvrté v pořadí, ale předposlední. Tak se podíváme, co pak tady máme. Tak. A na první pohled vidíme, že tady máme vlastně další sklo. Tak. A máme tady vlastně takhle krásně detailní, musím opatrně, abychom si ho neomatali, zase takhle krásně detailní zadní sklo nebo okno, píšou v návodě, je krásně detailní. Máme tady zase naznačenou nějakou tu gumu, takže vypadá fakt hezky. Ale to zatím nepotřebujeme, protože bohužel tady nastane úplně ta stejná operace jako u toho čelního skla, ale tady bohužel nemáme nic navíc. Tak se vám ještě chtěl něco ukázat v návodu, protože vždycky, když ty díly máme tam málo věcí, tak nás vždycky seznamujou s tím, co už máme za sebou. Tak tady máme vlastně detail toho, co máme už složeného a těch dílů, které už máme, který už jsme použili a nebo který budeme ještě používat. Tak, hlavně tady máme vyobrazenou vlastně, máme tady fotku toho spodního jámu, kde máme už motor s tím prostorem, tady s těma detailama s tou baterií, s výfukovým potrubím, přední a zadní nápravou, jo, i tady sedačkama, palubní deskou, dalšíma věcma. Je tam celá ta sestava velikánská, kterou už máme za sebou. Pak tady máme vyobrazenou vlastně tu karoserii, kterou máme vlastně rozestavenou vlastně teď. Že už jsme tady vlastně udělali, že jsme ji složili z těch částí. Máme tady přední masku, kapotu, jo, až po to vlastně po to čelní sklo s tou mřížkou, s těma stěračema a s tím jámem. Pak, že vlastně tady máme složený vlastně oboje dveře, levý a pravý, ty přední, a naznačený, kam přijdou. Pak tady máme rezervu, že ta vlastně bude v kufru, a pak tady naznačený, kam přijde tady to zadní sklo. Tak, to jsem vám chtěl jenom ukázat, protože vlastně tady u tohohle čísla nás čeká prakticky to samé, co jsme dělali u toho čelního skla. Takže to je ten časopis, ten si teďka dám na stranu, protože tady ten návod potřebovat jaksi nebudem. Tady je to úplně jednoduchý, takže teď je čas na to zadní sklo.
A na ten samotný, na to samotný, na to samotný, na to samotnou karosérii. A je to vlastně úplně jednoduchý, jo, vezmu takhle to zadní sklo a takhle ho sem vlastně jednoduše ho sem takhle umístím. A musí mi tady vlastně přesně takhle zapadnout, což se stalo. Já se akorát musím ujistit, jestli tady, jestli to bude dobře vidět, tak tady nám říkají, že se musíme ujistit, jestli nám to sedí s tou linií vlastně té karosérie, což nám to tam sedí. Takže tohle byla poslední a jediná operace, co jsme tady vlastně udělali, že jsme si tady vlastně zkušebně umístit to zadní sklo. Takže to je z tohohle čísla všechno. Tady máme obsah čísla 95, což je vlastně poslední. Jak už jsem před chvíličkou říkal, tak vlastně tady teďka už začínáme stavit 5 čísel, jo. Takže tohle to už je poslední pátý číslo. Tak se podíváme, co pak tady máme. Na podívat vidíme, co tady máme. Jo. Zase moc tady toho není. Tak. Patrně vybalíme. Aby se nám nic nevykleplo. Se podíváme, co pak tady máme. Máme tady vlastně rám toho zadního skla. Jo, ten je krásně detailní. Akorát je čtvercový, jo. Takže tady vidíme úplně bez stejný styl toho montování, jo. Ale ačkoliv větší, tak tady máme o 2 zobáčky víc. Tak, takhle ten rám. Pak tady máme poslední část, takovou krásnou detailní, což je vlastně anténa, jo. Vypadá fakt pěkně, ale k tým mám jedinou výtku. Já bych uvítal, kdyby to bylo z více částí, že třeba bychom si namontovali jenom tady tu samotnou základnu a tu tyčku bychom tam nějak umístili. Ale mně připadá, že to není celkově jenom plast, že to je vlastně kovový a plastový zároveň, že to je už předem udělaný a že se to skládá ze dvou částí, že vypadá, že tady ta tyčka je kovová a tady to je plastový. Jo, takže to není jenom výlisek, já jsem se domníval, že je to výlisek, ale ono už je to dopředu spojený. Ale já bych jako uvítal, kdyby jsme si to mohli spojit my, dát dohromady. Ale nevadí, jo, vypadá fakt detailně, vypadá fakt pěkně, jo. Tak, a máme tady spojovací materiál, ten si bez problému můžeme rovnou vybalit. Tady budeme potřebovat jenom jeden šroub a to na přimontování té samotné antény. Karosérie, tak budeme potřebovat jenom jeden. Tak. Dáme si to na stranu. No a hlavně si tady teďka musíme tady udělat prostor, protože budeme tady pracovat s tou karosérií. K tomu zase potřebuju takhle ještě to zadní sklo. Jak říkám, udělám si tady trošku prostor, protože sem takhle musíme umístit. Tady doufám, že ta operace bude celkově jednoduchá, jo, takže takhle. Opatrně. A zase úplně stejně, jak jsme to tam měli předtím, jo. Zase takhle to sem takhle umístíme, jo. Takhle mi to krásně zapadlo, zase zkontroluji, jestli mi to přesně sedí. No a teď vlastně vezmu takhle ten zadní rám. Poznáte to, že vlastně tady ty oblouky musí být takhle nahoře, takže zase úplně tím samým způsobem, jako jsem to dělal u toho zadní, jako jsem to dělal u toho čelního skla. Doufám, že tady mi to bude taky sedět. Takže on to tady takhle nacvaklí. Takhle bych to tady měl nacvaknout. Teďka takhle po stranách bych to chtěl nacvaknout, proto jsou tady ty dva plíšky, že ty potřebujeme takhle ty zoubky, aby nám tady zapadly, ale jak musím říct teda, že jako není to jednoduchý vůbec. Já se omlouvám za přerušení, ale něco jsem tady ještě řešil. Bohužel teda, naštěstí teda se mi povedlo už zasunout tady po těch stranách. Vidíte, že to pořádně vůbec nesedí.
teď mám problém, že potřebuju to ještě přichytit tady nahoře a to mi jaksi vůbec nejde, jo. A já na to nemůžu přijít. Jo. Jo. Jako, teď to tam jakoby drží, jo. Takže dejme tomu, že se mi to teďka povedlo, já když tak potom udělám to, že zase to podmáznu lepidlem, to tady zajistím, tady nahoře takhle lepidlem, už se mi to ne to. Takže to bychom teda měli hotový, doufám, že už mi to teda nevyběhne. No a teď nám zbývá poslední část, jo, že budeme montovat tady tu anténu, jo. Trošku, abyste něco viděli. No a to je zase úplně, ale úplně jednoduchý, jo. Že vlastně vezmu si takhle tu anténu, když se tady podíváte, tak je takový výstupek a budeme ji dávat sem tady na to pravý místo, jestli to teda bude přesně vidět. A je to úplně jednoduchý, tady mám takovýhle výstupek, který mi odpovídá tady ty vystouplý části, nebo zoubek a tady tomu, takže mi to přesně říká, jakým způsobem to sem dám, takže bych to měl umístit takhle. Jo, já ještě teda zkusím zvětšit, abyste to viděli. Jo, takže takhle. Takže mám tady tu anténu, jo, takhle jednoduše. Tady přesně, do tady, jak je ten pravý nájezdník, tak sem to sem přesně budu dávat. Jo, tady je takovýhle výstupek, který mi zapadne přesně sem, takže takhle jednoduše. Takhle bych to takhle měl umístit. Teď nějakým způsobem si to budu muset otočit. Nejlépe na bok, asi to udělám, že já to takhle ještě vydám. A udělám to asi nejlépe, asi takhle na bok. Jo, že to nechci pokládat. Nevím teďka, jestli něco vidíte, jo, ale jako není to tak jednoduchý, takže tady takhle našroubuju tu anténu, když se mi to teda povede. Aby mi tam zajela. Tak ji tady takhle potřu lepidlem. No a teď si to takhle zase nakloním zpátky. A přesně tam, kde má být. Je tady takhle nasadím, chvilku počkám. Takže teď si vezmu druhý šroubovák, abyste teda viděli, jak to teda montuju. Jestli se tam teďka teda trefím. Tam dotáhnul, co to šlo, takže anténa je na místě. No a máme hotovo. Takže teď máme poslední operaci za sebou a tohle je výsledek celé dnešní stavby čísel 91 až 95. Ano, dneska jsme stavěli 5 čísel. Na to, že jsme stavěli 5 čísel, tak zase to nebylo. Ale ku podivu jsem se docela u toho zapotil, bylo to docela náročné. Tady mám vlastně, že jsem dole dodělal ty kabely těch zadních světel. Pak vlastně tady mám, když se podíváte, tak tady mám vlastně umístěné to čelní sklo s tím jámem. Pak mám tady tu horní mřížku té kapoty s těma stěračema. Tady mi to krásně doplnilo ty pruhy, takže krásný detail, tady ty chromovaný krásný detaily. Mám tady poslední věc, kterou jsem dodělával, tak je tady ta anténa, jestli bude dobře vidět. K tý jsem měl akorát jedinou výhradu, že bych uvítal, kdybych si ji mohl složit sám a nebyla by už takhle připravená, protože oni už ji vlastně připravili, já jsem se domníval, že to je jenom plastový výlisek a ono to vypadá, že se to skládá ze tří částí, ale už je to z výrobny vlastně udělaný. Že tady je nějaký kovový drátek a tady jsou plastové části, je to celý spojení dohromady. A jak říkám, já bych uvítal, kdyby to bylo vlastně, kdyby už to bylo hotové předem. Tady zase vidíte to zadní sklo, kde jsme přimontovali, kde jsme ho tam ještě dodali kolem toho ten rám. Tady trošku mi to místo nesedí, doufám, že to nemám nějaký promáčklý, protože s tím byla docela práce. Tady s tím montováním, jo, fakt s tím byla docela sranda. Toho montování tady dneska tolik nebylo, ale bohužel jsme tady měli hodně těch částí.
Jo, ale zase jsme nepokročili, spíš jsme tady dali do nějakých pár částí. Jak říkám, tady to je výsledek celé dnešní stavby, jo, že tady máme dodělanou anténu, máme tady čelní a zadní sklo, máme tady stěrače s tou horní mřížkou, rám zadního skla, pak máme tady dodělanou tu kabeláž. Tak, pokud jste nějak to pořádně neviděli, tak se omlouvám, když tak ještě počkejte, bude závěrečný sestřih, kde uvidíte ty věci v detailu. Tak, tohle je ze stavby všechno. Tak jste viděli další část stavby toho Shelbyho. Jak jsem říkal v úvodu, zase tolik dílků tam nebylo, ale byly celkem detailní, ale zase to tak jednoduchý nebylo, takže jsem se u té stavby docela i zapotil. No, začali jsme tím, že jsme pokračovali tam, kde jsme končili v té minulé stavbě, to znamená, jsme dodělávali tu kabeláž těch zadních světel. To zase bylo celku jednoduchý, že prostě, když se člověk podíval pořádně do návodu, tak se vlastně podél toho jednoho výstupku ten kabel takhle vohnul a zase na druhou stranu a natáhl se na takovou drážku, kde byly výstupky a tam se použily ty svorky na ty kabely. Napřed teda ta Ačková, ta je úplně stejná, jako byla u těch předních, zase tím písmenkem nahoru, nacvaknout, že tam projdou ty výstupky, tím se ten kabel zafixoval. A pak se použila ta Cčková, která je vlastně úplně stejná, ale vzhledem k tomu, že u toho zadního kola, tam, kde bude to zadní kolo, je tam málo prostoru, tak by se nám ta Ačková tam nevešla, tak ji udělali tu Cčkovou, že ji vlastně po stranách zmenšili. Ale jinak ten princip byl úplně, jsem se jenom nacvakla. No a potom se to vlastně potom kolem toho dalšího ohybu, dalšího výstupku natáhl ten kabel nebo nějak vohnul a potom se to směrem nahoru kolem těch prahů, těch dveří se to natáhlo a zafixovalo se to tam na dvou stranách pomocí toho posledního typu těch svojek, což jsou ty Bčkový, že ona je vlastně ze spoda plochá a z té vnitřní strany, která bude zapadat dovnitř, jsou takový dva výstupky, které se tam jenom nacvakly na každý té straně toho prahu. No a to samé se udělalo i na té druhé straně u toho druhého světla. No, tím jsme vlastně dokončili ten pak číslo 90 a potom nám nezbylo nic jiného, než přistoupit k tomu, že jsme tam jenom zkoušeli umístit to čelní sklo. No a potom v tom dalším jsme ho tam už zase museli dát, ale tentokrát už natrvalo a umístili jsme ho tam ten rám, který zase, aby se tam dobře dával, tak on vlastně má po sténách nahoře a dole má takový tři zoubky, který zapadnou do těch děr otvorů té karosérie a v tom skle se to tam jenom ze spoda nacvaklo, pak nahoře, ale jenom opatrně, aby se to nepolámalo, takže trošku větší silou, ale ne zase takovou, aby nám to poprasklo, protože všichni víte, že tady ty chromovaný díly je jenom obyčejný plast, který je takhle krásně nastříkaný a on je vlastně tenkej a křehkej, takže by mohl snadno prasknout. No a pak jsme měli ten třetí pak, kde jsme vlastně napřed na tu mřížku umístili ty stěrače, co nám zbyly z toho předchozího paku. Zase tady to bylo jednoduchý, protože se vlastně začali, že se si napřed museli najít ten pravej, naštěstí tady je to ze spoda těch dílů jsou označený, takže se tam proto umístilo na to přesné místo, jo, na té pravé straně, kde vlastně je takový výřez na té mřížce, který odpovídá té vystouplé části s takovým jakoby čepem na tom stěrači, se tam nasunul
a přišrouboval se tam jedním šroubem. A potom to samé se udělalo i s tím levým stěračem. Potom se celá tady ta sestava umístila ze předu na tu karosérii, vlastně na té mřížce takový jakoby zobáček nebo taková vystouplá část, která zapadne do otvoru mezi, nebo drážku, nebo otvoru mezi vlastně tím čelním sklem a tou kapotou. No, když nám to tam krásně zapadlo, to tam dosedlo a krásně nám to zapadlo, ta mřížka, tak se potom to otočili a ze spoda jsme to na dvou místech přišroubovali. Tím jsme to zafixovali. Tak. Pak tam byl ten předposlední, pak ten čtvrtý, kdy jsme jenom zkušebně umístili, kdy to byl zase úplně stejný případ jako u toho čelního skla, kdy se to tam jenom to zadní sklo jenom vlastně jenom položilo, jestli nám tam bude přesně sedět, zkušebnímu umístění. Potom vlastně v tom posledním jsme ho tam už natrvalo, jsme ho vyndali a zase ho tam tentokrát natrvalo umístili. A vložili jsme ho tam, přesto jsme ho to překryli tím rámem, který by nám to měl držet. Tady, ač je to sklo je vlastně velký, tak ještě vlastně po stranách toho rámu jsou další dva zoubky navíc, takže jich tam má, tak jich je tam celkem 8. Zase stejný princip, na se to nasmaklo ze spoda, potom po stranách a potom nahoře. Zase trošku větší silou, ale ne zase úplně takovou silou, abyste byli jak Rambo, aby vám to nepoprasklo, protože tady ten plast je strašně křehký a mohly by se vám ty zoubky ulomit. No a potom tam byla ta anténa, která vlastně se umístila do otvoru na tom pravém blatníku. Zase je to jednoduchý, protože ze spoda té antény, jako na té základně, je taková vystouplá část, takovým jako vystouplým čepem, nebo plíškem, výstupkem prostě, který odpovídá tomu otvoru na tom nárazníku, takže nám to přesně říká, jak tam přijde ta anténa. Jsme to tam umístili a ze spoda jsme to přišroubovali, jsme to otočili a ze spoda jsme to přišroubovali tím šroubkem, který tam byl přidaný. Takže to by bylo ke stavbě. Teď mi dojmu, no, nebylo to zas tak jednoduchý, ale já poradil jsem si. Napřed jsem byl naštvaný z toho minulý stavby, že jsme tam ty kabely nemohli dodělat, ale ono tam toho bylo poměrně hodně, těch kroků. Tady naopak jsem to pochopil, že nám to dali do té 91. z toho důvodu, že bychom tam dali jenom to čelní sklo, zkusili jenom umístit a nic bychom tam nedělali. Takže tady jsem to na jednu stranu uvítal, že jsme aspoň měli něco, že jsme aspoň dodělávali napřed ty kabely těch zadních světel. No jinak musím říct, že teda umístění těch rámů to zase nebyla sranda, protože oni v návodu ukazují, jak je to děsně jednoduchý, ale jako fakt to byl problém. Buď, já nevím, on ten plast je totiž křehký, nebo takovej, a je takový tvrdý, neponejnej, takže by se mohl rozlámat, takže ty pacinky jsou takový, jakože se nevohnou. Kdyby to byl takový trošku pružnější tady bych to uvítal, kdyby to udělali z trošku takového pružnějšího plastu, který by byl naopak trošku pružnější, aby to tam víc zapadlo. Ale tady bohužel to bylo z takového tvrdého, křehkého plastu, který prostě nemá, neudělá to takovýto cvaknutí a člověk se s tím musel trošku zápasit, aby to tam vůbec dostal. A bál se do stenu, aby, že vím, že tady ty chromované části, je to ten křehký plast, tak abych to prostě nerozlámal. Ale nějak jsem si s tím po nějaký delší době poradil, fakt mi to trvalo docela dlouho. No, potom, když jsem montoval na tu příčku ty stěrače, tak to taky nebyla sranda, protože tam sice je ten výstupek nebo jakoby čep, který vám má držet ten stěrač v té zafixované poloze. Ale bohužel při tom dotahování se hejbnul, takže vždycky člověk dotáhl, vždycky si ho člověk musel narovnat, takže u toho taky člověk. Já jsem potom přišel, že tady bych doporučoval, škoda, že jsem to neudělal, že jsem to dělal u těch klik, že doporučuju si tam vždycky kápnout trošku lepidla, nechat to zaschnout a ono potom ten šok už tam dostanete, když ten stěrač už bude na tom místě, kde má být a nehne se vám. Takže tady to byla moje chyba, měl jsem si tam kápnout trošku lepidla. Tak potom to umístění to zase těžký nebylo, jo,
tým říšky, ale byl problém, že buď je tam špatně, jak oni ty díly vyjábějí na přeskáčku, prostě jak je to, že se to vyjábí prostě jak na běžícím pásu, jo, tak jsem měl dojem, že na jedné straně u té říšky ze spoda, že prostě ten show byl o pár milimetrů, že trošku ujel. Takže mi to nešlo, já jsem nakonec to vyřešil, takže jsem na té straně, kde jsem to přitáhl, protože jsem to odmontoval, přitáhl jsem to napřed na té straně, kde mi to nešlo, co to šlo, a potom jsem to dotáhl na tamtý druhý straně, takže jsem se s tím pojadil. No pak byl největší prostě smůla byla u toho předposledního, kdy jste měli jenom to zadní sklo, takže bohužel tady nebylo nic přidaného, takže jsem musel trošku zaimprovizovat, takže já jsem potom vzal vlastně ten návod. A naštěstí oni vždycky, když máte nějaký díly a máte jich tam málo, nebo tam téměř žádnou operaci neuděláte, tak vždycky nám tam dávají doprostřed, vlastně dávají nám tam vždycky ty etapy, co už máme za sebou a co nás teprve čeká, jo. To znamená, kam přijdou ty díly, které ještě budeme namontovat, které už máme složený, ale ještě jsme je nestihli namontovat. Tak nám tam vlastně připomněli, co už máme hotové, že máme hotový ten podvozek, tu karosej, kterou máme rozestavěnou, na který pracujeme, jo, co jsme tam všechno dali, včetně toho zadního skla a co všechno tam ještě bude. Jo, jako ta rezerva s tím heverem, že bude v kufru, že tam přijdou ty dveře a že no a co tam ještě přijde. Tak to jsem vám tam navíc ukázal, protože fakt tady to číslo bylo fakt jako na ty operace a na to množství, že ho fakt skoupí. No pak ten poslední, pak tam byl zase úplně ten samý problém s tím rámem, zase mi to tam nešlo dát. Člověk se bál, aby to nerozlámal, ale nakonec jsem si s tím nějakým způsobem pojadil, trvalo mi to možná asi. Díky tomu mi celá ta stavba trvala asi hodinu, protože tohle to bylo nejtěžší, tady to mi trvalo asi možná tři čtvrtě hodinky, než jsem to tamto sklo dal, nevím teďka jak dlouho, ale trvalo mi to docela dlouho, že to tam fakt nešlo. A stejně ty rámy, jakoby hlavně u toho čelního, trošku nedolíhají, tak já jsem je potom podmáznul trošku lepidlem. No a potom umístit tam tu anténu, to taky nebyla sranda, jo. Pak čeká byla ta anténa. K tý jsem měl teda jenom výhradu, já jsem si původně myslel, že to je celoplastový díl, výlisek. Naštěstí jsem zjistil, že ne, že je to vlastně dvě plastové části a mezi tím je vlastně rád. Tak já jsem říkal, že bych spíš uvítal, kdyby už to nebylo složený, ale kdyby už ta anténa byla rozložená, jo. To znamená, že bych si mohl tam umístit jenom tu základnu a tu druhou část tam jenom nasadit a vyndat, že by to vlastně bylo vyndavací. Ale bohužel, jo, asi to bylo pro tyhle případy takhle asi lepší, jo, ale já bych toho zbalil asi tím způsobem. Protože ta montáž nebyla vůbec jednoduchá. Je to sice hezký, že tam je ten spodní část, ten výstup, který by vám to jako měl zafixovat, ale ve finále si to stejně musíte, protože blbě se to tam přidržuje, tady je na to blbý přístup, jo, to montování. A když už to tam člověk konečně montuje, našroubuje, tak to tam stejně nedrží. Takže stejně se musel vzít lepidlo a stejně se mi tam ve finále ještě musel podlepit a přilepit, aby tam vůbec držela. A bojím se, až budu dělat příště, už budu dokončovat ten model, když se má ten model otočit, tak aby se něco ještě nestalo, abych ji tam nemusel lepit znova. Takže to by bylo k mým dojmům. Já jsem díly samozřejmě ze stavby nafotil a umístil jsem je jak tady na komunitu, tak i na svůj Facebook. Napište mi když tak do komentářů, jestli o tom modelu uvažujete, jestli se vám ta stavba líbila, jestli vám líbí ten model, jestli o něm uvažujete, anebo tak. Tak těším se na příště, protože příště vlastně ten model dokončíme. Čeká nás tam vlastně zbývajících pár dobrých částí, to znamená rámy kolem dveří, Prahy, pak stropnice, na kterou se umístějí clony toho čelního skla, zpětný zrcátko s ramenem. Pak přijde ta nejtěžší část, kdy vlastně budeme muset
všechno, ty světla pozapojovat a potom vlastně nasadit tu karoserii na ten podvozek a oba dva ty díly tím pádem spojit a sešroubovat. Potom nás tam čeká spodní panel, který přijde, spodní zadní panel, který přijde vlastně pod ty světla, kde umístíme další světla, mlhovky, ty bohužel jsou čistě jenom statický, nebude tam žádný ovod, takže budou spíš jenom jako, jak říkám, statický, jako jenom dekorace. No, pak zadní registrační značka, nebo pro nás SPZ a nájazdník. No a mělo by dojít vlastně k tomu, že bychom ten model měli ještě zprovoznit, že se tam vloží ty baterky, projdou se ty funkce a navíc, kdo zvolil prémium, tak tady byl prémiový dárek, vitrína. Tak, na to si počkejte příště, na to nás čeká teda příště. Já si myslím, že ten model není je v pohodě, jo, ako já říkám, že je docela jednoduchý, všechno si tam dalo opravit, ale říkám, já už se na jednu stranu jsem smutný z toho, že to bude končit, ale na druhou stranu už si pomalu oddychuju, že už to budu mít za sebou a že už bude hotovej. Pokud se vám video líbilo, dejte mi odběr a zvoneček, neutečou další stavicí videa nebo jiný, a hlavně dokončení tohohle, hlavně dokončení tady Shelbyho. Dejte mi like, vám to nic neudělá, ale mě to zas obrovsky pomůže se zlepšovat a dávat sem kvalitní obsah pro tenhle kanál. A hlavně budu vidět, že o tyhle videa máte zájem. Takže to by bylo na závěr všechno a já se budu těšit u dalšího, nebo spíš posledního dílu stavby. Tak čus!